Čau lidi, vítám vás u mýho druhého videa a je to Minecraft. Samozřejmě budu hrát Skywars, no samozřejmě ne, ale budu hrát Skywars, tak a už jdu na to. Takže tady budu padat. Tak jo. Já si to divím, to se to dělá za spolky, že jo. To bylo to divný, co? Tak jo. Ještě by tady měla být někde druhá čestka. Počkej, tady vzadu by měla být. Není? Divný. No diamond je mi zatím k ničemu, ale bloky se mi hodí. Tak já použiju ty bloky a půjdu do toho, ten další ostrov. Doufám, že tady vůbec s někým jsem, ale určitě jo. Jako nešlo bez hráče. Jeden teď chcípnul, to jste viděli, myslím, ten blesk. Jo. A příště někdy natočím i s kámošem, a to vám slibuju. No, když tam bude nějaký ten like. To prči, co to dělám. No, konečně. A je tu někdo? A teď by tady měla být šestka. A doufám, že tady bude, protože já byl i na jednom takovém ostrově. Jo, vy říkáte si, že to vypadá něco jako Skyblock, ale není, ono je to jakoby takový lepší. No lepší ne, Skyblock je mnohem lepší, ale prostě takový, no. What? Co to je za chlap? What the fuck? To je beč. Tady natěžím nějaký tyhle ty bloky, abych mohl projít dál. Doufám, že tam bude nějaký ostrov. No já půjdu tam, kde ho spíš vidím ostrov, ale no, nevidím nikde. Ostrov. No, tamhle by se mi to zamlouvalo. Tak nějak. Jo. Co to bylo? Co mě to zabilo? Lidi, viděli jste to? Viděli jste to, jako tohle? To nebylo normální. Sportně, no. Jo, tady to mám docela rád. Docela.
tady mám 2 truhle. No tak tohle je jackpot lidi. Tomu se říká. What are you doing? Tak, 3, 4, 5. Kterými jsou no tak nějak k ničemu, ale já ji vezmu, nevím ani k čemu, ale já ji prostě vezmu. Tohle vezmu určitě, počkej, a co potřebuju za brinčo, mám to tam, mám to tam. Tady je to úplně samé, co to mám. Jídlo, to vezmu jen tyhle ty. Takže, tady by mělo být ještě jedno, takže. Jo, tamhle, přesně jak jsem říkal. Se zkusím dostat už na tu druhou stranu, tak doufám, že tam něco bude. A že se vůbec dostanu z tolika. Tím. Tam. Tak jsme zatím, no ještě to mi tam vystačí, ježišmarja, to utrácíme. Nic tam není, nevidím tam vůbec nic. Nicinky, nic, ale to je jedno. Jak to, že dál nemůžu? Jak to, že tam je konec? To jsem si tak utrácel zbytečně. No, tam má ještě jedna česká, tam se snad dostanu, počkat. Máme tady nějaký bloky. Ne, snowball, neprkrát. Jeden kámoš tomu říká smoke. Smoke, to není, určitě ne. Proč tady lítají truhly? No, nic se neděje stejně. Viděli jste to nahoře? No, to letěl jsem docela dlouho. Tady už budu více s lidma, ne? A budu se snad víc dostat k něm, protože jako ono to je takový na nějakých serverech úplně blbý. Takže tohle není zase tak blbý. Tam střed, tam chodit nebudu. No, budu. Spíš. Tak tohle je větší přes. Tady. Ne, proč se tohle muselo stát? Kdo to je? Já ho pustím ven, ať zabije tamhle z toho. Jako to není normální 2 na 1, no je to normální. Štve mě to. Co to máš? To je taky čorka. Čoromordo. A zrovna to bylo hrozně hráčů. A tady je spawn. Čemu jsem dával spawn? Jak dlouhý je? To je nějaká chodba, ne? Prolézt.
2, 3, ne, kecám si. Já když jsem zase jdu do lobby. Nebudu na tomhle hrozným počůraným serveru. On se zrovna má začít. Tady to nesnáším. To zůstanu radši na svém si. Já to fakt můžu zůstat. Ne, okay, já tam nechci jít. Nechci. Ne. Jeden chlap je hned vedle mě. No, možná k němu bych mohl jít. Ale to vám nevím. To jo, ber to. Až se dostane do prostřed, já nechci totiž že mít nějaký s ním nějaký problém. What? Lidi, viděli jste to? Viděli jste to? Tak jdu na to znova. Mám tady uložený ještě Pet Wars, ale nevím, jestli by vám se to líbilo. No, příště vám ukážu jiný server, místo to Skywars. Já se podívám na YouTube. Napište do komentářů dole, co byste chtěli potom za server. Takže na to znova. Bum. To se nedá se schazovat. No, a tady jsem ještě nebyl, lidi. Lidi, to je dobrý, ale já nevím, proč se pořád portuju. To je líbavý. Kifator. Hej, co to bylo? Konečně nějaký věcičky. Se natěžím ještě dřevo, abych se mohl dostat tam.
jsme natěžili několik toho dřeva. Ještě natěžím to celý, jo, ale že jako jenom takhle. Chápete to? Jsem začátečník. Asi mě chápete. Takže... No, dobro. Doufám, dobrý. Tady udělám takhle bloky, aby to padalo aspoň na to. Já chci to natěžit celý, takže... A jdu to natěžit. Tohle je tak trošku postižený strom, ty jen. Co to těží? Ono jedno spadlo dolů. A mě líbí. Dát bloky. No, tolik bloků myslím, že bude stačit. Mám jenom 64 přesně. 64. Chci vyhrát jenom. Já jsem se úplně... sorry lidi, sorry. Jsem nějakou dobu nemluvil. A jdeme na to teda. Ten chlap mě naštval, se přiznám. A nevím, co říct za tohle všechno. Já jdu pryč, tenhle server je nejhorší. Tak. Vám to tady trošku ukážu. Možná vám rychle... Já vám možná ještě ukážu Bed Wars, ale to vám se nebude líbit, to je hnusný. To je prostě hnus. Já jdu z této soše, abych na ní rád nějak vyskočil, ale... nevím jak. Možná
skončíme za chvíličku. Já si zahraju ještě jednu hru. Úplně poslední. Mně to bude tak nějak stačit. Jo, dobrý, tady jsem zrovna chtěl být. Úplně, já jsem tady chtěl být. No tak to. Super. Tady. To nemůže nějak otevřít, tak postižený. Meč, hlavně kalhoty a tak. Lidi, tohle není normální. Já si zahraju teda ještě pro vás úplně poslední hru. Jenom pro vás. Ale teď je to fakt jako vás, že? Tak a uvidíme, jaký to bude. Ne, já jsem vlastně zapomněl, že musíš si to přenastavit, takže... Je vedle mě někdo. On padá na to stejné místo jako já. Nepadá. Jsem rád. Lidi, to jsem rád. Jo, tady to znám. Tady znám jednu zkratku. Pro vás ukážu, jo? Pro vás. Na tomhle serveru to mám nejradši, se přiznám. Takže musíte tady si nějak dostat dolů. Já to vezmu tudy. Ještě tady to neštvete, fakt jako, fakt. Nemyslím jako to sprostý, jo. Fakt. Že já tam vrátím tohle a hodí se mi maso. Maso prostě musíme žerovat. Tady lidi, tady se žere. Takže další bloky. Jdu nahoru. Jo lidi, nedivte se, že jsem si nevzal toto, ale jako, že jsem si nevzal ty golden kalhoty, protože já prostě nechtěl, mě se nějak nechtěl. Neměl jsem chuť. Kdo to tam nebude dát? Neříkejte to. Ne. Jo, dobrý spot, jsem to. Mám dost bloků lidi. Ne. Teď si mi to musí portnout. Zapomněl. Zapomněl, že nejsem prostě nesedl jsem si.
Ono tu fakt nic není. Na téhle velké lodi není ani jedna věc. Co dá? Tyhle jsme... Říkejte, že mě nevyzvedou 10 bloků. Ale já nemám jako ani meč. Ono to fakt nic není. Kde jsi to našel? No. Je. What? No tak já už to asi ukončím. Čau.